Sonce, oslňující. Oslňující. Dobré ráno, naši noví přátelé. Tady už stála. Já prostě miluju gymnastiku. Jsem Kamila Klokanová a tohle je Toad, Joey a Satchel. Ahoj. Ahoj. Zadie nás poslala, abychom vás dovedli do jiskřivě kouzelné zahrady. Jo, vzrušující. Vezmu si mapu. Cestou musíme vyzvednout Esmeraldu Slonovou. Esmeraldo! Esmeraldo! Tady jsem. Tak tady jsi. Trochu se před našimi novými přáteli stydím. A Grace Fulpruny a Mamut taky. Nevadí, my všichni se občas trochu stydíme, tedy až na Felicity. Jo, jsem jako liška v porcelánu. Nebo to byl bík v kurníku? No prostě, seno na můj mlýn. Jsem tak ráda, že jste tady. A nechtěli byste se ještě před odchodem do zahrady osvěžit v magickém napajedle? Tak jo. To si zamilujete. To je to magické napajedlo? To je ale rozčarování. Je takové... malé. Ve slunečné savaně nejsou věci vždy tím, čím se zdají. Pořád to nechápu. Já taky ne. Je to o týmové práci. Držte se při sobě a zbytek se vyřeší sám. Tak tedy dobře. Za pokus to stojí. Počkat, co se to děje? Co je to? Twist. To proto, že jsme drželi při sobě jako kamarádky. To světlo bylo oslňující. Odkud to šlo? Vycházelo z tajné jiskřivě kouzelné zahrady, kde pořádáme naši slavnost. Zdálo se daleko. Ne tak daleko, jak se může zdát. Ahoj! Ale nejprve vás vezmeme do našeho čarobludiště. Bludiště! Paráda! Jak dobrodružné!